Začneme kategorii mladší a od 10. místa na 10. místě se umístil Nidek B. Já nevím, tady si někdo zlítko, asi už není. Se musím postavit někde jinde, nebudí. Takže Nidek B tady není, mladší. Na 9. se umístil Moškov mladší. Na 8. místě družstvo Bruzovice mladší. Na 7. místě se umístili Řepiště. Na 6. místě Krmelín. Na 5. místě Jistevník. Na 4. místě Trojanovice. Trojanovice tady asi taky už nejsou. Tak a teď je na stupně vítězů, takže na 3. místě se umístila Lučina A. Získávají pohár za 3. místo a bronzové medaile. Tak a na 2. místě se umístil v kategorii mladších Nová Ves B. Novou Ves už tady nevidím, nebo? Nová Ves tady asi už není. A na 1. místě se umístila Nová Ves A. No, jelikož tady nejsou, tak ceny jim předáme zítra na soutěži v Moškově a přistoupíme ke kategorii starší. Tak, já to vezmu v rychlosti. Mamko, od která místa máte ceny? Takže já to vezmu v rychlosti od konce a od 10. místa si potom přijďte pro ceny. Takže na 18. místě se umístil Hnojník, 17. Sedliště, 16. Fričovice, 15. Bruzovice, 14. Čeládna, 13. Klímkovice, 12. Nidek B, 11. Oplechtice a na 10. místě se umístili Fričovice A. Na 9. místě se umístil Páskov A. Na 8. místě Páskov B. Na 7. místě se umístil Brušperk. Na 6. místě Moškov. Na 5. místě Nidek A. Nidek tady už není. Tak na 4. místě Petřvádík. Petřvádík asi už taky není. Tak a jdeme na místa na stupně vítězů. Tak na 3. místě se umístilo družstvo starších žáků z Řepišť.
časem 14,01. Tak na druhém místě se umístuje družstvo Trojanovice s časem 13,93. Družstvo Trojanovice asi tak už není, že to jsme se dívali. Tak a první místo v Řepištích vyhrala družstvo Petřvaldu s časem 13,28. Takže z družstev, které tady ještě zůstaly a na které se ceny nedostaly, přijďte zástupci tady k nám, dostanete aspoň nějakou upomínku na Řepiště.